hlavní číslo 40 připraví na dálku číslo 1, je Merkilo, Alia Plne. Dálku číslo 5, pokorný František Teleka Brno. Dálku číslo 3, Zelený Zdeněk, Šumáce Zdín. Dálku číslo 4, Šimůžík Výchal, Šumáce Zdín. Dálku číslo 5, Polář Zdeněk, Petr Máster. Dálku číslo 6, Minarovus Michael, Lerenská Jejka Bratislava. Dálku číslo 7, Jirka Martin.